No, když to někdo nechápe. Ty jedna trumpeto. Vždyť na tobě je i námraza. To si mi snad jenom zdáš. Jdeme, orle. Tak, žádný šílenství, jdeme. Ti to s ostatníma sluší. A takhle vypadá můj večer na dvorku. Husy i kachny mají volnou zábavu celou noc. A pyžmovky, ty si hlídají svou mušli plnou ledu. Čekají na ráno, až dolejou. Králíci toho taky moc nenaspí. Maransky také spokojeně hřadují a asi čekají, až jim ráno kohout zavelí kokrháním. A samozřejmě pes, vždy v pozoru věrný hlídač.